Hi. Už i anglicky se naučím mluvit normálně, pak budu ve škole. Je lepší v angličtině. Že? Já jsem zase úplně... Ahoj, čau. No. Vypadám jak Ruska. Nepřijde mi. Neměl být urážka na nějak na to. Where are you? No comment. Hello. Bye. No, nechám to tak. Jaký, jako toto. Mám ještě tady. Neřeším. Já si potřebuji dodělat chloupky. Jestli mi to nevyjde, tak se zabiju. Vyšlo mi to, ale moc tmavý. Do have... No. No. Piča. Potřebuji dostat pryč. Trošku. No. No. Vezmu se asi to, co mám na sobě, prostě. Neřeším. Hey, shut up. I don't hate you, but I don't know. Nebaví mě to, když ty píšeš hovna. Fakt. Děkuju. Musím jim posílat dárky, abych nebyla chudá. Že jo. Jo, super, díky. Tak pojedeme, jo. Dančo, ty nechceš to dát? No. Co? No. A co budeš dát? Co tam? Ven. Jo, tak zase jenom zkontroluj, asi nemáš někde fusky nebo tak po zemi, jo? A co budeš dát čišnové? Co? Ven. Za kým? Za ním? A proč nejde sem?
V takový zimě. Jsi sama? Ne, tady mám sestru vedle sebe. Chlapeček a tak dále, no. Asi jo, asi zůstanu sama na furt, protože s takovýma, co to je, jako. Já nechápu. Odkud jsi? Z Egypta. Nevidíš to opálení? Nejde poznat, jako nebo? Nerozumím. Jsi nějaký omyl? Kecáš. Fakt? Fakt z Egypta odstěhovala jsem se, když mě padlo 18. Tak. Co? Tak aspoň ty jsi fakt nechutná píča. Prasák. Niky, já mám otázku. Když se semka připojila, jsem ti chtěla psát, ale pak jsem to nějak zhodnotila, že ne. Každý je chlap. No a ty jsi píča, ty nejsi chlap. Takže tady nemluv vůbec o žádných chlapech. Nechápu. Jak si tak můžeš říct? Já jsem chlap a ty děcko. No tak ty jsi hodně chlap, když tady píšeš holce nad tím, že si jdeš vyhonit. Jsi píča. To říkám. Ty děcko. Chlape. Pojďme, tak hovado seš. Každý honě, tak si to nech pro sebe, ježišmere, koho to zajímá tady na internetu. Bože. Víš to psat do komentářů, do DM s nějakým svým holkám a co to píšeš mě to nezajímá. Bože můj. Cítím, jak kdybych se bavila se svým bývalým, vole, co měl IQ -30.